To musím nastavit, ale jinak bych to měl mít všechno. Deus Ex Mankind Divided build 1.19. Jenom 25% achievementů. Těch achievementů tam je strašně moc. No rán, já nikoho ne... Přesně tak. Je pro... příliš jednoduchý. Pravděpodobně tohle to bude jediný stream z Mankind Divided na tomhle kanále. Protože už po 7 letech mám relativně dobrý odhad na to, co funguje a co nefunguje. Prakticky bych mohl dělat analytika Netflixu. Ale kdo ví, třeba se budu ve skutečnosti mýlit. Hail to the king, baby. Ok, já mám všechno nastavený. Takže na to můžeme rovnou vlítnout, baby. SX, no, dík za 2 měsíce, děkuji ti. Příběh, nová hra. Počkej, co chceme? Dej mi příběh, dej mi výzvu, dej mi Deus Ex. Drsnější nepřátelé, náročnější situace. Já si myslím, že jakoby tady nemá smysl se trápit, že jo? Já chci tady klasickou výzvu, protože čím rychleji budu moct procházet ulicema Prahy, tím větší zábava. Ale tady, hele, to na první obtížnost je to, protože Adam Jensen tady nemá braille. Tady má braille. Bunny dík za 19, děkuji ti. Prakticky jediný, co ti letos vydělávalo, byly skákací hry Gluma Forspoken. Děkuji, Dubínku, už nikdy nikdo se neptal. I never asked for this. Kámo, tady I never asked no jasně, že. Jo, ještě je tady ten úvodní filmeček, který rekapituluje celý děj Human Revolution, který má 12 minut, což je docela dlouhý, ale je tam shrnutí příběhu. Já si ho pamatuju dobře, protože toho mám velice rád, ale předpokládám, že vy ne, a vzhledem k tomu, že tohle je 2 a Human Revolution jsme hráli během covidu 2020. Nehrálo se to před měsícem? Ne. To jsem nikdy nehrál na streamu. Deus Ex Mankind Divided si můžete užít jako samostatnou hru. Můžete rovněž znovu prožít události hry Deus Ex Human Revolution, která se odehrávala o 2 roky dříve s hlédnutím 12-minutového zrekapitulujícího videa. Vzhledem k tomu, že tam mám uživatelskou češtinu, tak je to fucking sweet. Ty už máš dohraný Soldier of Fortune 2? Ne. The year was 2027. Nějaký potichu, ale to bylo i předtím. Advances in biotechnology were helping people improve their physical and mental abilities to an amazing degree. Provided, of course, they had enough money. A new breed of people. Oh, to je soundtrack. Half machine. And in Detroit, at least, not everyone was happy to see it. I just landed a job as head of security at Seraph Industries. Ty titulky jsou totálně kokocky udělaný v tomhle filmečku. To jsou nejdelší titulky ever. Said he needed me to keep his people safe. My ex, Megan Reed, was one of them. Brilliant neuroscientist, Megan had found a way to make augmentation safe and affordable for everyone. All she had to do was present her research to Congress. But the night before her big meeting, my security measures failed. A team of Black Op mercenaries stormed into Seraph headquarters, massacring everyone in sight. 3 of the mercs were heavily armed. Žádný free augmentace pro všechny. Their mission? Take out Megan and her team. I tried to stop them, but their leader tossed me through a plate glass wall. Last thing I heard is to mi, jestli mi budeš poslat do chatu každýho uraženýho kripla, který si myslí, že má svoji světovou pravdu, zatímco dělá v kolbence, jak tady budeme dlouho. High-end military-grade enhancements saved my life. The best augmentation Seraph's money could buy. It took me half a year to get a feel for them. Should have taken longer. But 6 months into my recovery, Seraph Industries was attacked again. This time by a radical group. Adam zjistil, že on augmentace jeho tělo přijímá naprosto perfektně i přes, i když a nemusí ani používat látku, která usnadňuje to přijetí neuropozy. No jasně, kámo, neziskovka. To je tak současný.
Tenhle frajer je z organizace Nerůst. Tak jako je teďko organizace Nerůst, tak tady v této světě je organizace Neaugmentovat. Trying to download its classified specs. Obviously, something more was going on. The Og killed himself before I could question him. Sarif ordered me to dig deeper. So with the help of Frank Pritchard, Sarif set up cybersecurity. Pritchard není ve dvojce tady v Mankind Divided, on je až v tom DLCčku, který jsem vlastně nikdy nehrál. I've been controlling the Og's actions from somewhere off-site. Pritchard and I tracked his signal to a secret FEMA internment camp in Detroit. The Black Op mercenaries were there. To první Deus Ex je super v tom, že je v Detroitu. Ta Praha je super, ale Praha není prostě moc Deus Exová. Wasn't so easy for him this time. I took out a tank named Barrett. Even got him to give me a new lead. A penthouse apartment in China. Of course, we both knew it would be a trap in the end. Možná je v policejní stanici, ale tam není beznámě fyzicky. Hengsha Island, China. Home to a city so crowded. Kámo, takhle Čína vyřešila normálně přelidnění. Postavili město nad městem. Farida Malik, Sarif Industries ace pilot, had lived in Hengsha before. A good person to have on your side. She knew enough about the place to get me around. Tohle město bylo super, no. Close to the penthouse Barrett had told me about. Coruscant Hidden Lore. A private security firm under contract to the Chinese government. Had agents tossing the suite when I arrived. Just not for the reason I'd been expecting. Co město pod městem? To už udělal Demolition Man. Was a criminal hacker named Van Bruggen. The same hacker who'd been remotely controlling the Og in Sarif's factory. Van Bruggen. Hrál jsem všechny Deus Ex, včetně dvojky, která je teda jako špatná. Now his mercenary partners were gunning for him, and I needed to find him before they did. Locating Van Bruggen meant playing nice with the triads. Demolition Man je hra? Ne. They had the hacker holed up inside a low-rent capsule hotel. By the time I found him, Van Bruggen had no qualms giving up the woman who hired him. Zhao Yunru, president of the Taiyang Medical Corporation. Tohle je nejlepší díl téhle série, nejlepší je jednička a Human Revolution. And had hired Black Op mercenaries to destabilize her competition. Sarif Industries was at the top of her list. To prove this, I needed to get inside TYM and grab a surveillance hologram off a server. I suspected některé jsou ty vole, ty gameplay záběry z toho hackování. Nothing could prepare me for what I saw. Megan wasn't dead. She and her 4 best researchers had been kidnapped, spirited away somewhere while their kidnappers made it look like they were dead. Moje přítelkyně není mrtvá. I confronted Zhao in her penthouse. She claimed to be a pawn in a bigger plan, and hinted at a group so powerful it controlled global interests. Illuminati. Tuhle hru hrál mimochodem i Markus. Forcing me to make a very quick exit. I figured Zhao was lying, but part of her confession made sense. David Sarif had been worried about his people. So worried, he'd required all of them to have subdermal locator devices surgically implanted. Oni dostali AirTag pod kůži. Broadcasting the day of the attack. But Zhao said a single call to Picus. Čet, ano, televize v tomhle vesmíru se jmenuje Peachus. To je dlouhá cutscéna, ano, protože má vysvětlit děj 20-hodinový první hry. I needed to fly to Picus headquarters in Montreal if I wanted to learn more. Eliza Cassan, Picus Communications' first lady of news. Malik thought I was reaching when I told her Eliza was involved in this. The world's most famous news anchor, working with a mercenary hit squad. But when I confronted Cassan in her office, she freely admitted to jamming Detroit's satellites the night Megan's team had been taken. Said she's just been following her commands. I suspected she wanted to say more. Ve trojici vysvětlil jednotku a dvojku na začátku? Ne. And just like that, the Eliza I'd been talking to disappeared. Boom. Světový zpravodajství je ve skutečnosti hologram. AI.
She waited for me to track Eliza's transmission to a secret server room underneath the Picus complex, then jumped me from behind. Ta hra předpověděla fake news pomocí AI. To jsou géniové. Skoro jako Čapek, když psal Růr. With Fedorova down and no one left to keep Eliza quiet, she reappeared. Turns out Picus's first lady of news wasn't a lady at all. She was a sophisticated AI program, engineered to monitor data streams and control what people believed. Eliza told me the Mercs had brought in a Humanity Front doctor named Isaiah Sandoval to remove the scientist's implanted tracking devices while Detroit's satellites were down. She also told me to speak to David Seraph if I wanted to learn more. Pouze Jaromír Soukup dosáhl Nirvány a přijal titul Peaches. Jak se měl jmenovat jeho televize, no. Riots were breaking out in several cities, and the UN was being urged to intervene. Seraph was trying hard to convince Hugh Darrow, the inventor turned philanthropist who'd once been a leading proponent of enhancement technologies, to help stop a possible regulatory vote. A teď přijde ten nejzásadnější event, který je důležitý pro ten druhý díl. Megan's discovery would have given millions of people the chance to evolve beyond their normal human abilities, and at the same time catapulted Seraph Industries to the top of the Fortune 500. According to Seraph, Megan's kidnappers knew this, and didn't want people evolving unless they controlled how it was done. He called his enemies Illuminati. Illuminati. Na to si dám panáka. Determined to do so, I tracked down Sandoval via America's most outspoken augmentation opponent, Bill Taggart. Illumichoti. Doktore, pane Strange, Illuminati tě čekají. Sandoval admitted to operating on Megan's team when I confronted him, but said he hadn't removed their GPLs. He'd merely switched them to a different frequency. Pritchard was able to trace one of the signals to China. Malik and I immediately took off in pursuit. Unfortunately, the Illuminati were one step ahead. Ano jo, se ještě vracíš vlastně do té Číny. Moje chyba, tak to ještě to finále až za moment. Ambushed. Shot out of the sky by Bell Tower Associates, seconds after entering Hengsha's airspace. Malik's piloting skills saved me. After a tense and bitter struggle, I escaped into Lower Hengsha. Ona jde zachránit, no, ale je to pěkně těžký. Musíš vystřílet celý tady to místo, než se k ní dostanou. Leader of a gang of augmentation harvesters. Tong said they'd taken the arm off a corpse, which Bell Tower had left at their door, meaning at least one of Seraph's scientists was dead. Maybe not the rest of them, though. Tong pointed me to a port used for human trafficking and helped me slip aboard a Bell Tower ship. He was sailing to Rifleman Bank Station, a military base in the South. Jo, tohle je DLCčko vlastně ještě. To jsem hrál až teďko během covidu poprvé. Teď ti odeberou tvoje augmentace a musíš to jet zase od začátku. My search for Megan would have ended then, if not for a mysterious ally named Quinn. In exchange for my help exposing Bell Tower, he slipped me aboard a second ship headed to Singapore and an Illuminati-run biotech facility called Omega Ranch. 3 of Seraph's scientists were there, forced by their captors to create a technology capable of remotely shutting down augmented abilities. Thanks to an emergency recall notice issued by the World Pozor jo, WHO vydalo oznámení, že augmentace jsou dost možná závadný a měli byste se přeočkovat. Takže se miliony lidí šli přeočkovat zadarmo na kliniky po celém světě. There I ran into Yaron Namir, the walking tank who'd put a bullet in my brain the first time we met. A co se potom stalo? He'd teamed up with Zhao and was hoping to catch me off guard. Their little ambush didn't work. I found Megan in a suite belonging to Hugh Darrow, the billionaire philanthropist who'd Seraph had called on for help. Darrow had convinced her to go along with the biochip plan by promising to sabotage the tech. As she was explaining this, Darrow appeared in the global broadcast, telling the world that augmentations would be the death of mankind. A je to tady. Then he activated the biochips to prove his point. All over the world, augmented people flew into a killing frenzy. Darrow had betrayed everyone, and it was up to me to set things right. To do Otec it, I had to augmentací reach Manchea
udělal proslov, že ve skutečnosti je to slepá cesta. Všechny přeočkovaný zapnul na vraždící mašiny. Tohle udělá Bill Gates, až bude mít proslov v televizi, chat. Kupujte akcie Microsoftu, ať se nenasere. Still, humanity's future remained unclear. How would the world react to this sabotage? Would people ever regain their faith in augmentations again? What would be the Illuminati's next move? Only time could give us the answers. A v této tajné laboratoři mě to potom vyhodilo. Plul jsem a vyplavil jsem se, než mě našli. Agraelus zklamal si má. To je super, ale já vůbec nevím kvůli čemu a upřímně mi to je docela uprd. Jakoby... I once thought I could save the world. Now look at it. Now look at it. Už jsme v Dubaji, let's go! In yet another augmented terror attack, 251 passengers aboard Sister Airlines Flight 451 were killed. When an augmented passenger broke into the plane's cockpit and ruthlessly butchered its flight crew. Si líbily ty promo videa, co měli k tomuhle tomu Deus Ex, než to vyšlo. Mě měli vlastně snad i celý seriál na YouTube, kde vlastně žila rodina, kde matka byla augmentovaná. Měla nohu a ruku a byl tam její manžel a pak ji nějak umlátili a dali ji vlastně jako do tábora pro augmentovaný. Ten koncentrák je tady za Prahou v tomhle díle, tam je Golem City. If I do, McCready, I guarantee you'll never see it coming. Agent Jensen, am I gonna have a problem with you? Let's go, Mom Mantis I Blady. assume you would. Good, because you are the only augmented operative on this team, and I intend to make good use of you. Blízko Lukášovo bydliště. Jo. Listen up, all of you. Rapid 21 poslal absolutní bombičku. Doslova poslal 15 korun českých, to je mega man. Voj TV pro tadyhle toho typečka, ten augmentoval svůj kredit. It's not. He's selling weapons and military-grade augments to terrorists. This is Iran Singh, the undercover agent who lured Shepard out of his hole. Shepard? Best you see Interpol's got. Nebudu For hrát Mass 3 Effect. years he's worked hard to get in tight with the Jinn, an Iraqi smuggling cartel that's infected the Eastern Hemisphere like a plague. Last week, our arms dealer sent a message to the Jinn, offering to sell them a shitload of black market merchandise dirt cheap. They told Singh to handle the buy. They're not gonna like it when Interpol disrupts that party. Singh's cover really that good? Já budu potřebovat přesunout ještě web trošku dolů. Bude vpravo nahoře, jsou nějaké informace. A half-finished high-rise hotel that's been abandoned ever since the incident. Desert Jewel Hotel. Not a pretty picture inside. Let me guess. Most of the laborers were augmented with heavy-duty industrial rigs. So when the incident hit and they all went schizo, things got gruesome real fast. And no one, except for some homeless junkies, have been inside the place ever since. V hotelu se prostě dělníci pomlátili, bobili upgrade. Inside the hotel's main atrium, he sent the bulk of his Jinn crew to the penthouse levels to secure a vantage point. 20 hostiles, ani jeden neumře. Tak dobrý jsem. Jensen, you're going in solo from the roof. My objectives? Keep the Jinn from joining the party. As far as we can tell, only one route connects the atrium to the penthouse level. A halfway decent elevator shaft. Here. I want you to block access to it. Fine. Just cut me loose. Do you plan on relying solely on your augments for this one? I'd recommend taking a little hardware. Just to be sure. Jdu na to. Pane Meky, dík za 50. Crazy Chicken, dík za roční Venco, dík za 7. Tak, chci omračující. Stealth. We've got a UC in there. Might be easier to maintain his cover if he's not the only one still breathing when this is done. Smart thinking. Yeah, but if anything does happen to him, you'll be telling his wife. Drž hubu, After you get out of the hospital, of course. What about range?
There's lots of wide spaces and high ceilings in there, but a number of tight and constrained rooms too. So it's a crapshoot, really. Blízko. Never was one to play the odds. Give me something I can use up close. You got it. One Dávám last si thing, stealthu Jensen. 30 sekund. Singh said the Jin are using some sort of portable Wi-Fi device. Čer, vůbec nevíte. It's got a better Holy! chance of covering you disable it. Keep an eye out for it. Aren't we on the clock here? You said there's a sandstorm moving. There is, and we got the intel on this mission at the very last minute. So we're scrambling a little. If it comes to it, your number one priority is keeping the Jin out of that atrium. On zdabloval své top dono. To je ale frajer. We're approaching the target building. You're Děkuju, up pane first, Rabbit. Jensen. Let's do this. Let's do this! Chat, můžu poprosit o malé let's go do chatu, abychom zachájili tuto misi v Dubaji 2029. Chat, události druhého Deus Ex se dějou v roce 2029. Máme posledních 6 let, než Praha bude vypadat tak, jak bude vypadat v této hře za 40 minut, než projdu tohle intro. Český dubbing kde? O tohle jsem si nikdy neříkal. Jsem Adam Jensen. To je debil, ten to jumpoval, vole. On si myslí, že má koupený Icarus Landing, ale nemá! Vole, já nekoupil ty pay to win praxis kity. Jo, jinak já jsem koupil všechny DLC a nějaký věci, co tam byly, protože teďko, jak to je ve Steam Summer Sales, tak to je všechno za úplnou hubičku za pár centů, takže budu asi mít víc expů a zbraní než normálně. Protože ta hra prostě vyšla pay to win, kvůli tomu, že Square Enix v této době měl lootboxy, savey, všechno placený. Team leader, this is Jensen. I'm on the roof. Jsem na střeše, funguje save? Jo. Tak, co máme? Kouřový granát, plynový granát, biočlánek na energii, munice do taseru, Typhoon nebudu potřebovat a jeden heal. Nepotřebuji víc. Co? Hej, podpory mého oblíbeného streamera, králičí emoji. Děkuji ti moc, šéfe, váš služebník. Crazy Slovákík za 25. Tohle je úplně nová hra, nebo ne? To je úplně nová hra, ta teď zrovna vyšla. Je to normálně state of the art. Počkej, já se ještě podívám, jak to vychází. Chat, když tady je top dono, vidíte na energy bar? Jo, vidíte, tak to je úplně úžasné. Tak jo, let's do it! Chat, hele, tuhle hru můžete dohrát bez toho, abyste zabili jedinýho člověka. A to je moje mise. Icarův úder nepotřebuju, tutoriály nepotřebuju. Augmentovaný pracovník na stavbě. Dík more, ale kde máš kredity dubajské? Pojďme. Jo, já to hraju normálně na 120 fps, má to jeden problém. Když přecházíte přes věci, které mají doslova klidně 5 centiáků, tak se zaseknete. To kolečko akcí vypadá jak vinyl. Jaký kolečko akcí? Jaký vinyl? Skrčeníčko. Tady to stojí. Tohle slamní. Bam, slammed. Ale to přepínání do třetí osoby miluju. Augmentovaný pracovník. Kapesní sekretářka. Tak, tady jsou vždycky texty. A někdy tam bývají kódy, někdy tam bývají důležitý ty. Dělal jsem zrovna na systému větráku, když najednou vypl proud, bla bla bla. Kód ke dveřím je 4801. Minul praxis kit. Chat. Tady není praxis kit, že ne? Že ne? Není tady hnedka na začátku, jsou až dál. Kde je mimochodem obchod? Můžu si koupit kity. Výbava. Balíček útočník. Jeden praxis kit za 99 centů. Bro. V té ventě nalevo. Píčovina. Tady jestli venty nejdou otevřít a tady dole. Žádná venta není. Hail to the king, baby. Není chat, vy jste takový vojebávači, tohle je vyloženě, tohle je doslova začátek, tady nic není. Oh, fuck. What's wrong? The Jin have got a few Jennies up and running. Džinové museli přinést generátory. Should enjoy it, McCready. They have colors and shapes.
Viktor kecá, je lhář a smrdí. Fuck you. Fuck you! To je pro vás, že? Pojďte se, jak jsem silný. Všechno jsem otáhnu. Podívej se do inventáře na sklad, tam budeš mít praxis kity koupený. To bych měl, no. Ty vole, kde je sklad? Pistole elitní edice. Munice do útočné pušky, granát. Elitní edice bojové pušky, uspávačka, klasický revolver. 6000 kreditů, chat! Doslova 6k plus. To je moje top dono, díky! Soupravy praxis. 5 praxis kitů si vezmu, ale ty budou použít až v Praze. Útočná puška, výrobní díly, ty si vezmu, z těch se tady dělají upgradey. Zbraně nebudu potřebovat, no. Jedině možná tu uspávací pušku, já jsem s ní nikdy nehrál, ale to není potřeba. Mně se líbí já chci tu pistoli, protože se mi líbí. Dáme si taser na 1, pistoli na 2, ale nebudu ji používat, protože nikoho nezabiju, ale je zlatá. Takže je sick. Můj klasický taser je my jam. A ty praxis nebudu používat v intru, až když budeme v Praze. V Praze budeme až po tady tom intru. Teď jsme v Dubaji. A mám tady někde jachtu, když se podíváte tady opravdu jako pozorně, tak tamhle dole uvidíte moji jachtu v Dubaji. A na levý ruce mám i zlatý Rolexky mimochodem. Akorát, že jsou augmentovaný, takže mi zajíždějí pod kůži. Nic. Kreditka. Plus 37 kreditů. Let's go. To je ta stěna. Je tenká. Tak. Don't smash it, don't smash it. Nemáme energii. OK. V tom případě dobrý. Vidím, moje vize je augmentovaná. Vidím totiž skrz stěny. To musíme pak upgradenout, tady ten wallhack, chat. Moment, jenom vlítnu semhle dozadu, abych si tady aktivoval generátor. Biočlánek ještě pro mě. Jsou v týře český dabéři, jsou. V Praze jsou CZ dabéři, no. Je tam Wilsonshauser, je tam Bohdan Tuma. Možná je tam i Holanos, nevím. Chat. Můžeme to hacknout, ale podle mě je nějaký jednoduchý kód, kterým by šli otevřít první dveře ve videohře. Ty vole, kež by mi někdo mohl poradit. Je tam i Dr. House. Jo, myslím, že Stránský tam je taky, no. Kež by existoval. Ej! 451 stupňů Fahrenheita. Výcvikový mod, ne, díky. Cover mod. Je tam Libor Terš, to je Wilson. Jo. Stránský tam je taky, Stránský vyprcaný. Okay, mám 2 první typečky. Sleep. 10 expů, 20 expů, 10 expů. Moment, ještě vezmu tohle, když už jsem tu. Počkej, bacha, jo, aby tě neviděl tady ten druhý, to bychom nechtěli. Tak, jestli ho tady jako zatáhneme. Nepotřebuji náboje do samopalu, Běžná munice do pistole, ano. Slyšel si nový album od Metalliky. To už je ale nějaká doba, co vyšlo, ne? To je jarní album. O kurva. Ještě toho posledního. Tady je dobrý, že ten taser má 5 nábojů proti 1 a dostáváš, myslím, stejný XP jako za takedown. Takže je úplně v pohodě, když ho používáš. To jsou reálně borci, co tady chystají halu na double konferenci v Dubaji. Takhle si jako si zatáhnout bezvládný tělo, si zatáhli jednu celou generaci dětí do užívání z prostých slov. Jo. Tak,
Všichni šli spát? Yes. Everyone's fell asleep. Reálně jsem ho uspal líp než své publikum, když nehraju nějakou retardovanou píčovinu, kterou by natáčel ty vole, podle mě tak jako Duklok nebo PewDiePie 10 let zpátky, u který je Mediashare. Ale už máme ten kód 4801. A tady v tomhle díle dostáváš XP, i když máš ten kód, takže to nemusíš furt hackovat, což je super oproti jedničce. Jensen, Životy. Matt, listen up. Doppler shows that sandstorm's moving in fast. It's big and it's gonna hit us hard. God, I hate the fucking desert. Běžná munice do revolveru, nechci, děkuji. Munice do taseru, give me that shit. Solid copy. Spácí pušku nemám, takže nepotřebuji tu munici, ale dobře. Sandstorm přijde, proč si to nikdy nehrál na streamu, tuhle hru? Protože to není hra na stream, tečka. To je celý. Vyloženě jakoby ta nejjednodušší odpověď, jaká může existovat. Vyplatí se koupit Hogwarts Legacy? Bro, já hraju Deus Ex, on se mě zeptá prostě. No, já okej. Gamba time, agtočka, točolína, kvadralína, sextolína, neklolína. Tadyhle to procházení, procházení těch tajných cest se super vyplatí, protože za to jsou expy vždycky. I když už máš tu cestu jinou dima, tak když to projdeš. To jsou expy zdarma. Nejen na stream celkově ten typ té hry na vymření. Immersive simulátory jsou jako primárně PC, jako Master Race záležitosti na konzolích se vždycky hrály na píčů, které jsou jako hodně složitý většinou. Takže bohužel. Leonardo, dík za 50, děkuji ti bratře, děkuji ti. Dneska každý jeden donor, úplně každý jeden týpeček, který podporuje tadyhle ten stream, kdy automaticky do slovačky, mám tady ještě finální 3 hry ze Steam Summer Sale. A nebo nejsou finální. To zjistíme v další epizodě TV Academy. Díky Skertony za 8. Kreditka, díl. Týpeček. Teraz si jak Terminator 2, Arnie, co nesmí zabít nikoho. Přesně tak. Adam Jensen se tohle naučil, když šel do Arnieho muzea. Do Švarcíkova! Tyhle takedowny berou energii, takže už jsem koukám úplně vyčerpaný. Čet, už jsem vyšťavený, sejmu jsem pár frajerů. Tam není jiná animace na tu neutralizaci? Jo je. Ono záleží z jakého úhlu toho přijdeš. Už tam jsou ty zabijácky, ale ty nebudu dělat, protože já nezabijím. Teďko můžu použít ten biočlánek, abych se to doplnil na max, ale to zvládnu s jedním článkem, co se doplňuje. Tudyma mám jít? Já chci jít tudyma. Protože mi to ukázalo, že je tady šachta. OK, ty vyřeším později. Nebo vůbec. Gordone, dík za 50, děkuju bratře. Ohanek jsou dík za 50. Děkuju. Ano. Nezájem. Slower than expected. It's like someone's tilled a fucking cemetery down here. Say again. When the shit hit the fan in 27, the rush must have been for the stairs. There's corpses everywhere. Bye bye. A lot of your cousins are here too, Jensen. You want me to grab you any spare parts? No parts. But I take mine with cream. Nedostřelím, ten skurvený taser má reálně prakticky 0 dostřel. Reálně s ním nedostřelíš. Ani vás bych nedrefil v tom chatu. Tamhle je týpeček, tady je taky týpeček. Kde začnem? Tady? Hádám, že hej. Kam jako jdeš? Vůbec na ty dveře nesahej. Nemám rád obyvatele Afriky. Prosím, kam propadl? Kde je? Kde je, kurva? So many lives. The darkness must end. Kde je, do píči? On zmizel, Pepe vanish. Miluju kočkoholky Lula. Jensen, what's your 20? Working my way through the penthouses. Remember to keep an eye out for the Jin's communications booster. If you can, disable it. Roger that. Kdyby ta hra byla realistická, jak ty dělníci jsou všechno Indové, kterým se brali já jsem pičus. Má oblíbená herní série. O kurva. On to viděl, jak ho tam táhnu. Já to ochladím. Do prdele, tohle jsem možná trounul teď, chat. Kolik jich tam je?
Dobře, to s tebou muset loadnout. Ještě štěstí, že já tady furt dělám quick savey. On slyšel to Dono, toho upozornilo. Timing! Musím být rychlejší. Jensen, what's your 20? Working my way through the penthouses. Remember to keep an eye out for the Jin's communications booster. Pojď se mnou. If you can disable it. Pojď se mnou. Paní Mingová! Bing, bing, bing. Nechci, děkuju. Tak, přebít. Tára snímá tvůj mikrofon. Ne, jsme v pohodě. Mám mega jumpy. Nebo to nemáme energii. Dano, díku moc za 4 měsíce, děkuju ti, Šuldo, dík za 50. Practice bot hodil novýho saboša, čím se automaticky přidal. Mezi nás! Tvůj TV hochy. Boys! Přivítejte Practice bota. Dvojitým Včkem. Špek hodil 5 klíště, má oblíbená herní série. Viktor hodil 50 a ještě někdo hodil 2 killča, který už tady nevidím a nechce se mi altavovat ta hra. Sem totiž líbí. Tak. Ha? Kde jsou? 2 týpečci, patro pode mnou. OK. Jdu na to. Já nemám energii na to, abych sejmul oba dva. Leda, že by stáli u sebe, abych jim dal double takedown. Ano, double. A to udělám jinak. Those homeless want worth the bullets. Bam! Double takedown. Jsem dobrý. Čet, jak kurevsky clean je můj gameplay. Klidně to řekněte. Klidně to řekněte, napište holy shit, Vojtas. To mě poser. To je neuvěřitelný, jak dobrý jsi ve stealth hrát. Kdyby tohle z toho hrál Čekinátor. Vůbec nevím. Gamba hihi. Bakr Demian, neměli bychom tady být Bakre. Jak se někdy může jmenovat Bakr. Bakr. Okay. Vidím tady stěnu, která jde rozbít. Vaše augmentace okysličovač zabraňuje poškození působenému plyny. Přátelé, nasaďte si koupijové masky, vstupujeme do toxického prostředí. Prakticky tato milá místnostka je Twitter. Plus 100 expu za cestovatele. Oh, nice, goodies. Kurva, ono to bere energii vlastně. Musíme rychle pryč. Dobrý. Náboje do útočné pušky, revol... Já si to zatím nechám, ono to je stejně primárně intro. Kurva, tady je z té velké místnosti už bude hodně týpečků. Já jsem kokot! Byl jsem odhalen. Gay plus elko. Ty vole, mám ho přitáhnout k sobě? Ne, pojďme vrchem, čet. Já znám bez vás kratku. Štípnu tě do zadku. Jak hledám? Jsem musel se ho prokropit. Nemohl jsem odolat. Practice bot, děkuji ti za kiliáše, děkuji moc za toho nového saboše, plus ještě 100 dono. Trošku přispěju, ajaja. Ajaja! Dubajaja! Trapnej účes, XQC. Ty vole, ten jeden ho prostě vidí dole. Jak to, že to viděj? No, to je transparentní. To je na píču. OK, boys. Potřebujeme jináčí cestu. Protože mají oči. Seru na ně, chat. Odcházím. Ventuju to. Co je tady? Není tady ten vysílač? Jo, jdem na něj. Počkej, asi upgradenu bio, já si hodím energii, abych na ně dobře viděl. Mluv česky, kurva! Kreditka, děkuju. Haleme se, kapesní sekretářka. Tato konverzace byla automaticky uložena.
Tohle to nebudeme číst, když je to v češtině a mě to láká pro ten world building, abyste byli správně imerznuti ve světě Deus Ex. Mankind, lidstvo rozděleno. Když to takhle roztáčíš. Počkej, mám pocit, že tady by šlo několikanásobné sejmutí! Týpečci dostali 2 molovici. A vysílač vypnutý. Plus 1000 expů. Should make it harder for them to listen in on the deal. Good work. With luck, Singh's cover will still be intact. Duch a dotáhnout věci do konce. Moving on to primary target now. Jsem dobrý. A počítač. Můžeš si přečíst maily. Tohle je zajímavější, tady jsou novinky a tam jsou podle toho, co se zrovna děje v tom světě. Brown uklidňuje investory. Zářivé město z 3D tiskáren. Ty pičo. Kdy myslíte, že budeme mít města, které jsou kompletně vytisknutý na 3D tiskárnách? Váš názor? Jdi do diskuze na těch novinkách. Jo a e-booky chcete číst, protože za každý je 100 expů, jenom když ho vezmete. Což je super. Takže ty nebudou číst, ale... Biočlánek, fucking sweet. Fucking sweet, mate. Technicky je to možný už teď? No právě. Jako baráky se staví přes 3D tiskárny, ale kdy uvidíme celé město? Co je to za hru? Tohle je Taylor Swift Lavender Haze Official Video Game The Clip Movie. Zítra jdu na Cybertown, takže tadyhle ta hra je hezky tématická. No to je no. Tady můžeš naučit nějaký super cool hlášky, jako třeba dezinformace, AI, Peachus News. No a ještě mám jednoho typečka dole, nebo 2. 2 ještě. 3! To je, vole. Nemůžu všechny obejít, a ty nemusíš je všechny mlátit. Odolával som, ale gamba je gamba a vetocka. Gamba! Ležím si na pláži. O kurva. Dobrý. Ještě štěstí, že v Dubaji jde prostě takhle často ventovat. Alonso, díky za 37, děkuju. Jensen, we're inside the atrium, taking up positions on the terraces. Easy. What's your 20? Still moving. Well, hurry the fuck up. Enemy helo is inbound and this sandstorm's getting close. You get that comms booster disabled? Affirmative. Booster's fried. So maybe the Tin Man does have a heart after all. Way to look out for your team. Creedy out. Kamaráde, jsem tak cool. Alonso, dík za 37, děkuju ti. Palkis, dík za 50, Visible Spinach, dík za 17, Kristý, dík za 50, Practice Bot, dík za kiliáše. Děkuju, děkuju. OK, to musíme hacknout. OK, chlapci, já vám vysvětlím, jak funguje hackování, OK? Při každém zabírání nebo obraně máte určitou procento šanci, že se vás všimne antivir, což je tady ten bílej, teda červený. On se vás pak snaží dostat a musí vás obsadit, buď to je ten kontrolní bod, nebo váš port, rychlejš. Takže pointa je bejt rychlej, bejt stealth. A prostě to nahackovat rychlejš. Pojď. Už tam skoro jsme. Dobrý, jsme tam. To je super easy, má to 5 levelů obtížnosti a když to vymaxujete, tak pak můžete... Jak se sem dostal? Kdo ho nechal vařit? Když to upgradeujete, tak můžete pak dělat těžší a těžší hacky, což je super, protože vám to odemyká obrovské množství cest a podobně. Celá hra se dá dát bez jediného zabití, což je přesně můj styl. Ty vole, jaký má dobrý boty, má ready na túru. Máš reakci při tom, jak nám říkáš, jak ta hra funguje? Ne. Máme reakci, když vidím Adama Jensena. Alright, strike force, position and hold. Strike 1, in position. Strike 2, all set. Strike 3, yeah. Strike 4 in position and holding, boss. Eyes up, safety's off, guys. Yeah, no shit, Brown, no. Čet, já musím vypnout ten jumpscare na 500, protože já jsem na to zapomněl po včerejším. O čem je ta hra? Bratře, bylo tady 12-minutový kompletní intro první videohry. Počkat, tohle není Roblox. Agraelus.
Lede udělá bez zabíjení. Jestli je v chatu nějaká holka, co by mě mrdala strepentérem, tak i kdo vyspu. Jo, co to píše Heizetová pravá hemisféra? Hazardu neholduji, ale tak jednou za čas to neuškodí. Sorry, kdyby to bylo 12 sekundový intro, abych to možná zvládl. To je týpeček, co sleduje ty TikTok streamy. Oh. O můj bože! Přepadnuli nás Hollywood Undead! Če, to mělo být funny, máte se teď zasmát, chápete? Děkuju. Že vypadá jako ta kapela. Nevím, no, v roce 2016 by tady bylo mnohem víc lidí, kteří by napsali XD, protože je všichni poslouchali a brali na to svoje holky. Negative. We're under heavy fire down here. We can't let that chopper take off, Jensen. I got it. Chat, víte, co je nejvíc chat? Neskočit teďko dolů a místo toho jet výtahem. Vojto, moje ségra říká. Jo! Jsem tady. Po Rock for People se mi zhnusili. Až po Rock for People. Lehni. Lehni. Musím makat, ale bez zabíjení. Do píči, už je tu Sandstorm. Davaj. Moje vize je augmentovaná. Ha! Idioti. Proč se mlátíš? Dobré. Nevidím. Kurva, kdo hodil ten flash? Do ohrysku mu to poslal. Mám ho. Netrefil jsem. Kde seš? Mám HP? Jo. Mám. Finální 2. Rashid! Kurva, to nejsou poslední 2. To píči. Moment. Kde jsou? Oni jsou nade mnou. Dobrý, mám ho. Enemy positions are cleared. Strike force, tombstone that fucking chopper, please. Ne, počkej, nestřelejte do ní. Stačí vyndat baterii, vy noobové zasraný. Ježišmarja. Chopper's been grounded. Repeat. Jensen! Děkuju. You're welcome. Mně to nedalo level. Shit. Viděli jste, jak se to zastavilo na těch 5000. Proč si budu muset jít přes trubičku, ale pacifista Jenseny nezabil? No? Artificial eyes to prosthetic limbs. From molecular-sized computers. Human-controlled evolution available to all. We will merge with machines. Spojíme se se stroji i s počítači. Men and women like you. No, stop and plan. Scenes of horror on the streets of Detroit. Ježíš, další Reichlova demonstrace. Shanghai, Los Angeles, Ankara, Dubai. People are dying out there. Millions of people. The search for survivors in Panchaea has been downgraded to a recovery mission. The Czech Republic leads a growing list of countries calling for the relocation of its augmented. Češi rasisti zase na prvním místě. It's afraid of people like us. Bust into safe and secure Seraphim Industries closely. You didn't think it would end with the AUG incident, did you? To je tak We were realistické. victims. This is retribution for a tragedy we cannot control. They control the news.
They buried the truth of this information. Possible detonations. Looks like car bombs. Another terrorist attack, this time in a police station. The United Nations Security Council has passed A new anti-terrorist intelligence and response team will have global jurisdiction. 29. Agent Jensen. Ano. I won't let it happen again. Jako Human Revolution má lepší intro, ale bez toho taky jde. Ježíš, už tady jsou největší nepřátelé. What have the events in Dubai cost us? They knew the risks. How many assets did we lose? All of them. The sandstorm didn't help. Illuminati. The mission was a success. Clearly, your scale for success is a generous one. However, the erratic nature of the attack could work to our advantage. Interpol will be confused for weeks, and with our continued guidance, the people will come round eventually. We are all in this for the long game. Proč Bezos dělá s Illuminátama? That's never changed. You think so? Do I need to remind you all how far we have veered off course? The odd incident has caused a schism in society. Things are worse than we projected, and growing more unstable every day. This will not be tolerated. To ensure the success of our vision, the disruptive elements must be excised. No one here disagrees with you. But let me fly to New York. Musí zjistit, jestli se v Praze budoucnosti dá sehnat kuřecí prso z Borovský. We may already have the votes we need to ensure that the Human Restoration Act passes. Very well. Stanton, you accompany. Proč Connor z Detroitu, Biden a Jeff Bezos zasedají v radě Illuminátů? Reálné. Anyone opposed. Proceed. Hail to the king, baby. Elizabeth, I'll contact you later. It won't succeed, Lucius, even with Dowd's money. You know what Rand will find in New York? Weak, ineffectual men. And with Nathaniel Brown still an unknown factor. Of course. That is why we're proceeding with our alternate strategy. You have claimed much in the past, Huge. This is your chance to deliver. Everything is in place. We can initiate whenever you wish. I'll secure your communications, Bob. Jaina seems to have eyes everywhere these days. He and his Juggernaut Collective... Janus won't be an issue. I've made arrangements. I laid the foundations. Now it is time to get everyone's attention. Page, activate the sleep cell. Trouhelník. To je hlavní záporák prvního Deus Ex? Ano. Human Revolution a Mankind Divided je před časově. Konečná stanice, Růžičkovo nádraží. Příjezd za 5 minut. Češi, píčo, Češi! Ty vole, Žižkovská věž je vzadu. Miller, it's Jensen. Just getting off the train now. Copy that. We'll debrief when you get in. You coming straight to the office? Unless there's a problem at a checkpoint. Your papers should be in order. Just keep your head down. Miller out. Co se děje v Mankind Divided na Slovensku? Už víme, že už tam vědí, že je internet. To nevím. Adam Jensen bydlí v Praze a ty ne, to z něho dělá na člověka. Všechny je augmentovaný a platí mu to vláda, vole, ten mezonet, co tady budeš mít, to není fér.
Oh, so sorry. Very sorry. Damn it. Oh, cool. Damn Clank! Why don't you watch where you're going? Here, let me help you with that, ma'am. Madame? Ma'am? Seriously? I could have gone with Sweetie. You get my message about Dubai? Yeah. I'm glad you're all right, Adam. That ambush sounded pretty bad, man. Not something I was expecting, that's for sure. Any idea who hit us? Well, I'm sure your task force will come up with something. And that it won't be what the Juggernaut Collective digs up. Kinda odd, though, don't you think? Interpol sending your team, the Prague team, to Dubai in the first place? Miller said they were scrambling. Last minute intel. We were the only strike team available. Yeah, well, that's a lie. Better get moving. The Collective has been keeping tabs on all task force divisions ever since we slipped into one. They've got a team in Oman, and they're a hell of a lot faster than you guys. So why send us? I don't know. If the task force is an Illuminati front, like we all suspect, it doesn't make much sense to send it into an ambush. Unless they wanted our team to see something. Officially. On právě prošel skrz dalšího civilistu. Augové, připravte si papíry. Kámo, Alzák mě jde buzerovat, no to snad ne. Připravte si papíry na inspekci. Make a scene, Adam. Wouldn't dream of it, Alex. Nezastavuj se! Dobře. I swear it's gotten even worse here in the past few days. Everyone looking over their shoulder. Terrified Augs like us are going to attack them again. Somebody probably will. Treat people like animals long enough, they'll start acting like animals. You say that like there's nothing we could do to stop it. I already tried 2 years ago. It didn't work out so well. So what? Are you saying we should just give up? Let hatred and prejudice take over? The hell with that! I'm saying I can only go after enemies I see, Alex. The men who caused all this, the true power brokers, they're the ones I need to stop. I thought Just you knew that. give up. I do. You, me, the Juggernaut Collective, we're all trying to stop them. It doesn't mean turning a blind eye to... Then help me find them. Proč je vlevo nahoře na mapě Ústí a není tam Liberec? Oh no! 2029 ever. Na dlouhé roky zabavy. Karlovy Vary, Lázně. Hate this city. Come on. If you're right about Dubai, about the Illuminati needing your team as witnesses, then we need to find out why. Who gave you the order to mobilize? Miller did. But it probably came from someone higher up the chain. Doesn't mean he's not in on it. Ever heard of the NSN? A neural subnet, sure. In TF-29, directors use it to plan ops and communicate privately in cyberspace. What's this? Whisper chip. Custom-made wiretap device. Janus designed it to fit inside the NSN's motherboard. Ah, the elusive Janus. Leader of the hacktivists. Znáším tohle město, ale stejně tam každý chce bydlet. Someday, maybe. Right now you need to concentrate on Miller and find a way to access the NSN's motherboard. Ach, kurva. Košice, Ostrava. No to snad ne, to je ta nejhorší linka. Let's get out of here. Do you hear that? We're gonna check it out. Okay, be careful. We'll talk.
I never asked for this. Ona normálně byla pravá, kámo, ta máma byla pravá Češka. Ona ucítila, že to je mechanická ruka a instantně umřela. Rasistka. Hold on. Vylepšení svalstva, vylepšení... Cože? Všechny moje augmentace jsou v píči. Ej jo, jsem kurva jeden den v Česku a už mě okradli. Hey, you sound like shit. How you feeling? Pražský ambient. Sore, but be all right. Are you okay? Yeah, I'm okay. I've been through worse. Jesus, how fucked up is that to think, huh? Listen, Alex, my systems are acting up a little, so I've got to get checked out. But if you want to meet or... What? No, I'm fine, man. You just take care of you. This girl's built tough. Give me a call when you're useful again, okay? Ty vole, tohle mi připomíná, že v roce 2017, když ta hra vyšla, hrál jsem ji, jak jsem si říkal, že bych si někdy mohl koupit takovýhle byt v Praze. Pravděpodobně jsem to měl udělat. Kámo, ty vole, mám penthouse na Žižkově, tak to je fakt super, ještě jsem augmentovaný. Tehdy si ještě mohl, no ty vole, to můžu i teď, ale... Tehdy by mě to určitě stálo o něco málo méně. Munice do pistole, fuck je. A to je EMP munice, aha, to není taser přímo. Což to já dám? Let it go. Let it be, let it be. Screech. Oh, damn. Hail to the king, baby. Jak se nenechat zabít? Dobrá knížka. Kapesní sekretářka.